Takže ahoj, já tě vítám u tohle videa. Dneska tu máme trošku jiné video. A dneska vlastně děláme reakci na soutěž, která proběhla ve Švédsku. Pokud se nepletu, jmenuje se Beast of the Bars. A byly tam vlastně, bylo tam víc kategorií. A my si uděláme reakci vlastně na kategorii Beast a Pro. Klidně opravte v komentářích, pokud se pletu, úplně si nepamatuju ty kategorie, ale vím, že tam byly dvě tyhle ty jako kategorie, plus samozřejmě tam byly kategorie ženy, tak uvidíme, jestli je nahraju ještě, nebo jestli to tam nějak přidají. Tak a my se teda koukneme nejdřív na tu kategorii Beast, to byla vlastně taková ta vedlejší kategorie, kde soutěžilo víc lidí. A pak tam je kategorie ta Pro a tam už jsou jako fakt byli top atleti, ale i v téhle té kategorii byli vlastně top atleti a pojďme se na to podívat. Jako první tady máme vlastně čtvrtfinále, máme tady Kaspar Kallas versus Rasmus Johansson, takže jdeme na to. Takže začínáme teda u B-Bars, do plenče, podrženej, hezky. Tak, press do stojky, let's go, let's go. Negativ do straddle plenče a hned press, hezky. Pojď, pojď. Tak, bohužel nepodržený, jo, do stojky. Tak, ale straddle plenč hold tam je. Takže zatím to máme vlastně z taktiku, začínáme s statikou. Front lever raise is holder. Tak, dáme nějaký back lever. Takže má to hodně pestrý, má tam hodně variací. Tak, další teda. Let's go. Tady začínáme teda na hrazdě. Hezky front lever přítah. Tak, 360, pěkně, pěkně. Dislocate do 360, jestli se nepletu. Takže když tak mě opravte. Tak, ale bohužel fejnul, tady už to vypadá líp. Tak, pěkně do front leveru. Back lever. A front lever raise, nice. Teď upřímně nevím, který se jak jmenuje, neznám je, takže nevím, kdo z nich je vlastně Kaspar a kdo z nich je Rasmus, ale předpokládám, že ten Kaspar je ten první, co začal, a ten Rasmus je ten druhý, takže jdeme dál. Tak, hezky. Tak, máme vlastně první kolo a po prvním kole bych řekl, že vyhrává Kaspar vlastně, protože tam neudělal zásadní chybu a měl tam víc variací než ten Johansson. Tak uvidíme, tady je druhý kolo, takže jdeme dál. Tak začínáme na hraze teda tady, Dragon 360, Ganger myslím, že to byl, do straddle planche. A no, možná by se to dalo počítat jako hold. Tak, potom teda front lever, hold, nice. Tak, Kaspar teda skončil svoje kolo a teď jde na řadu ten druhej. Muscle up pod hmatem do straddle planche, hodně pěkný. Pak do front leveru, pěkná forma. Tak, 360, pěkně to zkombinoval i s tou dynamikou. Tak, a jasně front row. A pod hmatem vychozený front lever, nice. Back lever, to je taková klasika, jasně. Tak, zase front lever, ale nepodržený, škoda, zbytečný plejtvání síly. A na konci malej. Ne fail, ale uvidíme. Aj. Jsem to nestihl.
Nevadí. Každopádně myslel jsem si, že vyhraje vlastně ten Kaspar, protože neudělal žádný fail, měl tam vlastně víc variací, měl tam Power Dynamics, to znamená front lever přítah, ještě něco. A nevadí, byl to dobrý battle a myslím si, že kdyby to nefailnul, tak by to bylo hodně vyrovnaný. Takže tak. To byla první reakce na vlastně Beast of the Bars. Myslím si, že bychom si mohli dát ještě druhou, aby to nebylo krátké video, takže jdeme na druhou. Jako další battle tady máme vlastně Tomáše Pospíšila versus Ignus Brinus. Brinums. Tady už budu vědět s jistotou, kdo je kdo. Tomáše od nás tady z Čech, takže ten nás tam zastupuje, takže bez dalšího mluvení, jdeme na to. Začíná teda Tomáš, takže pod hmatem do straddle planche, hezky a do fullu, pěkně, pěkně, pěkný hold. Tak, shrimp flip, giant do alleyhoop, yes, 360, double 360, pěkně, hodně pěkný. 540, pěkně, škoda té ruky. Dneska do wide, straddle planche, nice. Tomáš je vlastně hodně na tu dynamiku. Tady můžete vidět, že v té dynamice jako fakt lítá, že to má na jistotu. A i když u té 540 to nechytil vlastně pořádně na tu jednu ruku, tak to dává fakt dobře. A tady můžeme vidět, že ta dynamika je fakt jeho silnou stránkou, ale i ta statika tady je vlastně fajná. Takže vlastně je fajn, že je komplexní, že má tu dynamiku i statiku, což vlastně je super vždycky u atleta, že není jenom statik anebo dynamik. Jdeme dál. Tak, wide podhmat front lever, hodně pěkná forma. Jak říkám, tu statiku tam má, takže pěkný. A layout Beko, bych řekl. Takže první kolo si myslím, že zajel hodně dobře, vlastně bez žádného failu, pokud si pamatuju dobře. A měl tam jak dynamiku, tak statiku, power dynamics, teď nevím, jestli tam měl nějaký přítah ve frontu nebo ve backleveru. Jestli tak mi to napište do komentáře. A jdeme dál. Je tady teda Ignus Brinus, let's go. Tak, začínáme taky na hrazdě, to bude 360, double 360, triple 360, skoro možná do dislocate, ale škoda, nepovedlo se. Tak, to už je jeden fail, což vlastně na tu psychiku může alleyhoop docela dobře fungovat, nebo špatně. Tak, a máme tady, pokud se neplatu, Entrada the Angel. A hezky, pěkně, jako nic, jako pírko. Hefesto, backlever, v taku. Tak, backlever. Do one armu, backleveru, pěkně. Bohužel tam zatím nejsou žádný holdy, jo, takže takže by se mu to, nebo těžko bude sbírat body, když nemá holdy u té statiky. U statiky aspoň 3 sekundy, což je takový průměr na všech soutěžích. A proč 3 sekundy? Protože je to vlastně statika, takže v tom cviku byste měli vydržet staticky v klidu, prostě v té stejné pozici. Jo? Takže takhle. A přesouváme se teda na druhé kolo. Začíná zase Tom na P-bars, takže uvidíme, co nám ukáže. Tak. A tady to vypadá na Hefesto. Hezky. Takže máme tady tak back Hefesto, prostě Hefesto. A do one armu, ty vole. Pěkně, pěkně. A přítah až k tyči ve frontu. Pěkně, pěkně. Takže už máme Power Dynamics. Plus tady máme straddle planche press do one armu, nice, jo, a do fullu zpátky negativ, plus Victorian, ha, easy, pecka, a pěkné seskočení z bradou, vždycky je dobrý takhle mít něco v rukávu, je to originální a
pro diváky je to super, je to show. Takže druhé kolo, vlastně ten Ingus začíná na Hrazdě, což je škoda, protože tam jsou i ty bradla, tak uvidíme, jestli to první kolo bude mít lepší. A začíná teda... Počkej, co to bylo? Začínal... Jak se to jmenuje? Dragon 180 nebo 360, když tak mě opravte, já to nerozumím. Nebo jako rozumím, ale jsem spíš statik, což víte. A... Takže tak. Teď to přetočíme. 360, double 360, triple 360, pěkně, pěkně. A škoda, škoda, nějak mu to klouže. A Hank Viz. A pěkně. Tak podíváme se teda, kdo byl vítěz, tohle bylo docela rychlý. Tady si myslím, že to je jasné. Tomáš byl víc komplexní, nedělal tam chyby, zapojil tam vlastně všechno z toho, co se hodnotí na té soutěži, to znamená dynamika, statika, power dynamics a ještě jedna kategorie, tu už si nepamatuju, ale celkově byl komplexnější, takže tady si myslím, že vyhraje Tomáš, já to teda vím, ale je to jasné, takže a Tomáš zvítězil, hezky, postupuje dál. To by bylo všechno vlastně pro tohle reakční video, když jsem reagoval na Beast of the Bars a určitě se vidíme u dalšího videa, kde budu koukat na další dvě videa, možná tři uvidíme a díky, že mě sledujete, díky, že lajkujete na tohle video, klidně dejte také odběr, like a my se vidíme u dalšího videa. Ahoj!